Jo, ale ono to má nevíčko. Ale já mám ještě z druhé strany. Ale připravte se. Eriku! Ráďo, pojďme blíž sem. Běž už. Tak. Už naliváme, jo? Nahráváš, Ráďo? Nahráváš, Pečurina, čete do háje! 3, 2, 1, já jsem Ale na chodě, co? Já jsem říkala na balkóně. No to se musí pak udělat, že jo? Já jsem vám to zakázala! To je Ne, lžička. Si najdi. To najel dobře. Dobře, Ráďo. Děti, to si vlastně dělá. Tak tohle střelej tady do té jedné velký. Nebo v sobě se to přeleju. A kde tam dejte ještě? Jo, koupíte to. A dělejte jdeme ven. Počkej, rychle jdeme ven, už burkaj. To je krása. Ty jsi čuj. Ole, pojďte si připít Honziku, Ej, pojď, miláčku. Jo, zpátky ho naleje.